večer všem tady v sále. Jsem velmi nervózní, ano. Uvidíme, jak to dnes dopadne. Těším se moc. Nervózní nejsem. Skoro se obávám obom toho, či se to všechno stihne dát do kopy a či se stihne namalovat. Máte obrovsky nadané studenty tady na konzervatoři a to jsme viděli dnes večer.